Čau. Já vás vítám u nového videa. Tentokrát jsme vyrazili do Švýcarska, do Skills Parku. Už nějaký video jsem tady dřív točil s Theodorem. Dneska jsme tady s Danem Millerem. A protože tohle místo je naprosto perfektní na zimní trénink, máme tady tenhle ten suprovej airbag a další věci, skatepark a všechno možný. Takže sem vyrážíme docela často, takže uvidíme, jak dneska to půjde. Docela se na to těším, je to tady super, takže jdeme se připravit, oblíknout si chrániče a půjdeme jezdit. Tak pojďme začít ve stylu. Káro na to no, bez rozcvičky zase, pan Hrotič vymýšlí pičoviny. Takže takhle začít. Dáme trochu pump tracku na rozehřátí. Pojď, pojď! Stačí! Nemůžu. Pump track máme za sebou. Skatepark máme. Skatepark máme za sebou. Radši. Ninja drop máme za sebou. A jdeme na to, blbý a teďka si jdeme na to nejlepší. Sem. Tak čím začnem? Tak ty double flipem a já normálně rovně standardně. Mě už bylo 30, takže... Hele. Tak taky. Jestli double flip, tak oba. První skok. No. Díky Kubo, díky, jsi fakt kámoš. Ne? Tak pojď. Já jsem to čistě překvapivě. Ježiši. Tak musím říct, že mám spoustu triků, které jsou jakoby relativně jednoduché, ale prostě je neumím. Takže teďka na začátek zkusím zapracovat na opobar spinu, který je fakt takový můj zakletej trik. Takže dám tomu pár pokusů a pokud to klapne, tak dal opováro váro. Není to žádný fakt speciální trik, ale já s ním mám hrozný problém, takže mi to vždycky zabere 1000 pokusů. Ne. Ne. Oh. To je hrůza. Oh. Fuj. Jsme se vrátili na druhou večerní session a teďka dám pár takových větších triků, Dan mi to natočí a pak se vystřídáme, natočíme asi něco Danovi a máme nějaký nový triky, který bychom chtěli dneska vyzkoušet, tak uvidíme, jestli na to bude síla a nálada, ale doufám, že jo a že poskoušíme něco novýho a třeba když se zadaří, takže i něco novýho odjedeme. Tak já jsem si pár fláků dal, největší radost mám z toho 7.2x, protože to je trik, který jsem se tady naučil asi před měsícem a fakt jsem si ho vydřel a už to tam padá docela v pohodě. A teď je na řadě Dan pár triků. Já jsem rád, že jsem tady s hvězdou Crankworx, takže to mi úplně stačí. To je blbec. Ha ha ha.
Tak jak jsem říkal, že možná budeme zkoušet nějaký nový triky dneska, tak bych teďka chtěl poskoušet něco novýho. Vlastně včera už jsem tady zkoušel 720 bar spin, takže takový upgrade na ten 720 X-up. Nešlo to úplně moc dobře, tak uvidíme, jestli dneska to padne. Je to takový můj vysněný trik, na který už myslím nějakou dobu a myslím, že by to mohlo jít, tak dám tomu nějaký pokusy a uvidíme, jestli to dneska padne. Tak nejdřív si dám ještě tak 272 samostatný, abych se na to připravil a pak uvidíme. Tak pojďme. Ne. To bolí teda. Moje hlava. Jau. Ale to bylo fakt blízko. To je škoda. Dele. Jdem na tu bráku. Dal jsem si do hlavy, tyjo, jak hovado. A to musí padnout. Pojď. Musí padnout. Padne. Pojď. Yes! Já to věděl. Vole, je to borec. Jako nebylo to úplně nejčistší. A je to jenom airbag. Ale i tak, tyvo, mám fakt docela radost. Jako. Při těch dvou předtím jsem si dal do hlavy jak hovado, takže dneska už to asi pokoušet už nebudu. A budu s tím spokojený, tyvo. Dneska dobrý. Co to je? Jdeme na to, kámo. Snowboard do parčíku. Ale ještě jsem to neskoušel, ale myslím si, že tam ani nedojedu moc. Je to čajíček. To chce prostě... Jasně. Já asi se tady proto narodil. Jdem na větší kopec. Mě docela překvapil takhle z první. Čím? No, že jsi šel takhle rodeo hnedka. Jsem to dělal poprvé. Takže... Fakt? Tak pojď, tak teď odjíždíš. No! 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 Ne! Já to dám takhle. Jo. To se počítá. Já už bych to skoro počítal. Škoda, snowboardy se ze mě asi nebude. Ale je to super. Ale pokus slušný. Takže jdeš na to, kámo. Žádný salta rode asi zkoušet nebudu. Ale docela by mi stačilo, kdybych to odjel z toho prostředního. Tak pojď. Dávám to. Je to perfektní, když se chceš naučit něco na snowboardu. Podle mě to s tím nemá vůbec nic společného, takže. Ale sranda to byla. Dobře. Tak díky, pěkný den. Kubo, taky děkuju, dneska to bylo skvělý. Hlavně na tom snowboardu, no, to nám šlo nejlíp. Ten snowboard se...
asi špatný rozhodnutí, no, ty kola. Ale já myslím, že to byl docela úspěšný den. Já mám radost, že jsem odjel to Senua Baro. Ještě to bude chtít nějakou práci, ale... Já mám radost, že je plná lednička, takže se konečně pořádně najíme. Tak jo, tak to je bomba na závěr. A končíme. Já to potřebuji. Hele, díky moc za sledování a vidíme se u dalšího videa. Mějte se pěkně. Čus. Ahoj.